Na Spartu se vracíte po 33 letech, kdy jste odcházel ještě co by hráč a mistr ligy. Zažíváte déjà vu? No, tak trošku jo. V každém případě je to krásný pocit tady se vracet vlastně do té haly, v které právě sedíme a kde se tenkrát hrálo. A je to hezký pocit v každém případě. Tým povedete spolu s dosavadním trenérem Miloslavem Hořavou. Jaká byla jeho role ve vašem návratu na Spartu? Jako Miloš mi zavolal, v každém případě zavolal mi, a nevím, to bylo 3-4 týdny dozadu a zeptal se, jestli mám chuť, bych měl chuť to s ním dělat a tak jsem ani tenkrát jsem moc nepřemýšlel dlouho a rozhodl jsem se, že mile rád vlastně sem půjdu a do toho prostředí, který trochu znám a Miloše taky znám, takže je to taková výzva, ale taková čest tady pracovat a s Milošem pracovat. Stihli už se spolu probrat, jaké budou vaše trenérské představy? Já myslím, že jo, že trošku, my jsme pořád v kontaktu, takže já myslím, že jsme pár dobrých věcí, základních věcí probrali, ale do těch detailů půjdeme teď v létě, to znamená květen, červen. Dal by se nějak rámcově říct, jakým stylem se budete chtít prezentovat? Jako Sparta, v každém případě si myslím, že tady je velmi dobrý a kvalitní manšaft, dobrý hráči jsou tady. A to, co ten tým má, to je vlastně bruslařské schopnosti a já myslím, že to bude hokej, který bude útočný a bude založený na dobrým forecheckingu, ale bude se i dobře bránit, protože je tady Miloš vlastně jako expert, obranný expert, tedy asi jeden z nejlepších tady v republice a jenom aby jsme hráli dopředu, to nepomůže. Já myslím, že je to strašně vyvážený, je dozadu a aby se hrálo ze srdcem hlavně. Ze srdcem hlavně a hlavně, aby jsme hráli jako tým. To je pro nás nejdůležitější. Společně jste už kdysi působili v německém Wolfsburgu. V čem vám ta spolupráce kdysi vyhovovala? Já si myslím, že on, Miloš, je obrovský expert na tady tu obranou činnost a, nebo obranou půlku, jak se říká, toho kluziště na oslabení a je vidět, že tomu rozumí, že to hrával dlouho, tam jsou obrovské zkušenosti a to se budeme snažit využít. Přicházíte zároveň jako relativně nedávný mistr německé ligy. Adler Mannheim platí za německý velkoklub s vyhlášenou mládeží. Co vám byla právě ta etapa do vaší trenérské kariéry? Je to takový to byl, řekl, takový krok trénovat vlastně nějaký mužstvo, který má ty největší ambice. Je to organizace, která je velmi profesionální. Já myslím, že ta organizace má prostě všechno od zázemí, jestli je to hala nebo kabiny, jestli to jsou fyzioterapeuti nebo kustodi. Je to tam všechno, je tam bydlení, je prostě špičkový a ty podmínky jsou špičkový, ale samozřejmě se Mannheim netají tím, že chce hrát nahoře v každém případě. A já si myslím, že s takovou organizací, když člověk přijde do styku, tak je to jenom parádní a že člověka to nějakým způsobem naplňuje, ale mě to posune dál. Proč jste vlastně více než polovinu života prožil právě v Německu? No, já jsem to zrovna počítal, jsou 2/3. Momentálně jsou 2/3 a proč? Já nevím, to je těžký. Člověk se tam nějakým způsobem zabydlí a potom hraje nějakou dobu hokej a pak člověk chce zase trénovat, protože nás to baví, je to krásný sport a zůstane tam a proč? A těžká otázka. Jako je tam velmi dobrý zázemí, i ten život je dobrý, jak se říká. Nepřemýšlel jsem moc na tom. Jak často jste se vracel do České republiky? To ze začátku, když děti byly malí, tak jsem se vracel docela často a i na další dobu, ale jak děti potom začaly chodit do školy, tak už to bylo míň a míň, ale já si myslím, že takový průměru 2-3 návštěvy po takových 5-7 dnech tam vždycky nějaký byly, hlavně v tom létě, po sezóně. A takže kontakt, ale kontakt mám pořád, že jo. Byli s rodičema kontakt, nebo se sourozencema kontakt, ale i s bývalýma hráčema nebo trenérama. Sledoval jste i v Německu tuzemskou extraligu, konkrétně třeba i Spartu? Jo, jak já sleduju skoro všechny ligy, dá se říct, a i švédskou ligu, švýcarskou ligu, ta je moc nádherná ta švýcarská liga, tam je všechno de facto a českou ligu taky. No. Vracíte se do klubu, kdy jste zažil první velký úspěch kariéry. Co se vám vybaví, když se řekne mistrovský rok 1990? Tak mě se vybaví celý ty 3 roky. Jako. To bylo parádní, my jsme tady byli hodně
mladí kluci v tom manšaftu. Já nechci nikoho moc jmenovat, protože bych bál, že někoho zapomenu, ale to bylo parádní manšaft a hlavně to byla taková skupina, dobrá parta tady v manšaftu. A ten mistrovský titul, to byl vlastně jenom takový ta třešnička potom, kdy jsme vlastně s tím mladým, poměrně mladým manšaftem vyhráli a no, je to krásný, byly to nádherné zážitky a každý titul je nádherný. Je to jedno, jestli se zažijete jako trenér nebo jako hráč a já bych řekl, že toho nikdy není dost. Trénoval vás Pavel Vol, člen spartianského klubu Legend. Co jste si vzal od něj vy do té svojí trenérské kariéry? Chytrý chlap. Dobrý trenér. Nikdy jsem ho neviděl pořádně jakoby naštvanýho. Byl tam někdy takový ten tón, který nám jasně dal najevo, že tam není něco v pořádku. Ale byl to docela klidový trenér, který uměl prostě nazvat ty věci tak, jak právě jsou a podporoval tu partu. Bylo to vidět, že tu partu podporoval a že když to mužstvo nešlapalo a šlo třeba spolu na pivo, tak on za tím stál, což je strašně důležitý a nestalo se to moc často, protože ta sezona byla docela dobrá. Ale já si myslím, že to byl jako vynikající člověk a vynikající trenér. Zájem o vaše služby byl z našeho klubu už v minulosti. Pomohlo i to, že o vás tady byl dlouhodobý zájem? Já si myslím, že ke všemu musí přijít ten správný čas a ten pravý čas. A jako tenkrát to nevyšlo z pár důvodů, protože jsem měl tenkrát smlouvu a teď vlastně sice jsem měl taky smlouvu, ale nebyl jsem vázaný, takže já si myslím, že asi ta doba přišla. Můžete prozradit, co teď budou ty vaše nejbližší kroky ve Spartě? Já si myslím, že ty první kroky, které jsme už dneska udělali, aby jsme si sedli s sportovníma a s Milošem, jak bude vypadat manšaft, jaká je vlastně struktura toho manšaftu, jestli ho nějakým způsobem ještě doplnit. A to je jedna věc. A druhá věc je vlastně popovídat si o přátelských utkáních, které nás čekají vlastně v červenci a v srpnu. A hlavně si potom s manšaftem sednout nebo individuálně s těma hráčema, abych se představil, aby jsme vlastně říkali, kdo jsem, nebo oni mi řekli, kdo jsou. Některý hráče neznám tak dobře. A osobně taky neznám, takže tam jde jenom o to, aby jsme se si sedli a pár minut o sobě něco popovídali, hlavně co my očekáváme, nebo co budou někdy jejich role v té sezóně. Tam si na to ještě čas, to přijde tak přibližně v červenci, v srpnu, ale budou to takový individuální rozhovory. Můžete říct, jaký je teď aktuální plán té letní přípravy, kdy se sejde tým a bude poprvé pohromadě? Já myslím, že kluci jsou pohromadě v tom, jak některý mají individuální plány, to je normální. Trénuje se ve dvou skupinách, tady jedna je 8:30, druhá 10:30 a ten tým jako takovej se potom sejde de facto, já nevím, řekl v polovině července a potom týden, 10 dní jdeme všichni na let. Můžete prozradit, v jakém stavu je posilování týmu? Tak jedná se s pár hráčema v každém případě a to je taky jedna věc, kterou jsme tady chtěli probrat a probíráme, co ten manšaft ještě potřebuje a jaký hráče nebo na jakých postech potřebujeme ještě trošku posílit a v každém případě jsou tady nějaká jednání a kluci jsou aktivní a já myslím, že uvidíme do nějaké doby, uvidíme nějaké posily.